Čau. Takže motivační kanály, jak balit holky, jak být alfa samec, tak mám tady alfa Boeing 747, Jumbo Jet, ne, je to alfa Boeing, Being vlastně, správně. A pojďme se na to podívat, Jaký chyby se dělají na prvním rande? 15 chyb, pojďme. První rande. Prv... Ježiši Kriste, proč má potřebu každý z těchto těch rádoby motivátorů se tvářit jako že... První rande. Jim Carrey, zvířecí detektiv. Já už jsem toho hodně prošel, hodně zhercoval a hodně viděl. Ale tu tvoji voňavou píp, píp, píp jsem ještě nikdy nikde nepotkal. Proč pro boha? Proč si hrajete výrazově na tyhle ty alfičky, jako takový ty krsta. První rande patří k těm nejdůležitějším, protože na základě tohoto rande se může rozhodnout, zda bude vůbec nějaké druhé rande. Může? Na základě prvního rande se vždycky rozhodne, ne že může. Na základě prvního rande se vždycky rozhodne, jestli bude vůbec druhé rande. <laughs> Nebo ne. jestli jo. dané rande skončí větou, no aspoň se to zkusil ne. No. Hele, brť jako kamaráda, ký... Okay. Zkusila. Každopádně, aby si nepoužíval tuhle větu, kterou jsem... Hele svázaný vlasy do gumičky vzadu, korálky, to si si mi děláš srandu, ne? Právě řekl? Tak vzniká dnešní video, ve kterém ti prozradím, co nikdy nedělat a neříkat na prvním rande. Jsem strašně zvědavý, fakt jsem strašně zvědavý, protože to už jsem viděl tolik různých kanálů a nevím, jestli se jako na ně začnu asi specializovat nebo něco, ale pojďme, já pevně doufám, že to nebude majzlík na třetí, ale já slovec na pátou. Nebudeme se zdržovat, protože pevně věřím, že tě dnešní téma zajímá. Rád... Co se mě ale líbí, co musím Borcovi vypíchnout, dobře mluví. Rychle, zřetelně, bez přeřeknutí je evidentně připravený. To je Cajk. A když toto video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video. A napiš mi dolů do komentářů, v kolik hodin obvykle vstáváš. Jak se mi chce. Někdy vstávám dřív, než jdu spát. Takový jsem borec. Každopádně my se nebudeme zdržovat. Užijte si dnešní video, jdeme na to. Proč je strašně ve velkým procentu vzorem zrovna mumua, mumla, rozumíš? Já bych tak moc chtěl být takovej ten válečník, víš, takovej ten z té hry o trůny, takovej ten jako alfa. <těk> Slova, dívej se na to normálně. Momo a hadra, ty vole, pojď. Ale dobrý, tady aspoň je jedna věc a to vidíš, že činky v rohu nemá proto, aby s něma flexil, ale fakt s něma cvičí, protože zrovna a speciálně lovcovi jsem tu brutální činku v tom rohu nežral ani omylem, jo? Lovcovi nežerou vůbec nic, ani ty fighterské rukavice, ani ty činky, nic. Prostě to je takový to vyschlo u sedačky, který nic nedělá. A jediný, co se stalo, že Redpill a Blood, uh, to je Red Pill, ten Blue... Protože jenom ten než jenom ten Pill a ten redpil mu zmrvil život, manželství a přivedl mu rozvod. Tohle to vypadá aspoň, že to je trošičku reál, když už ne nic. Dobrý, upozornění, upozornění pro všechny, kteří trpí nějakou poruchou na spektru autismu nebo na spektru epilepsie, hodně to blíká. Připomínám, jako vždycky, dole vedu v popisku, najdeš všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci a budu rád, když se podělíš o nějaký svůj bod k dnešnímu tématu dolů do komentářů. My ne. přejdeme k první. No možná. Za prvé, nepřetvařuj se. Souhlasím. Tady podepisu. Když se budeš Ale ono to platí obecně to pořekadlo, když ptáčka lapají, krásně mu zpívají, že jo, přetvařovat se, nepřetvařovat se. Hle, naprostá většina lidí, který potkáváš běžně, kdyby se nepřetvařovali, tak nezbalí ani mrtvou housenku. Ano, já tě chápu, snažíš se udělat na daného člověka dojem, chceš udělat na daného člověka dojem, protože když už jsi s ním šel na to první rande nebo šla na to první rande, tak je logicky, že chceš, aby to dopadlo co nejlépe a tak se snažíš. Nicméně my lidi, čím více se snažíme, tím více z toho vzniká něco nepo nepochopitelného. Něco mezi gulášem a bramboračkou, souhlasím, souhlasím, nesmíš se v tom zamotat, hele pokud vymyslíš nějakou síť lží, Uh, nesmíš se v tom zamotat. Každopádně moje zkušenost. Já jsem toho prožil tolik a jsem tak zajímavý a vtipnej, že na prvním rande jsem absolutně nemusel hát Cokoliv jsem řekl, vyznělo stejně extrémně, stejně bláznivě a stejně šíleně a měl jsem o to větší strach, že to vůbec nefunguje. Spousta zážitků, o kterých když se podělíš, tak to samozřejmě nemůžeš chrlit. Chvilku mluvíš ty, chvilku mluví ona, pobavíte se, zasnějete se, ale. Pak slyšíš, že ty z toho zažil tolik, je to vůbec možný. Ne, tyjo, a už jsem si říkal, a to je špatný, aha, aha, a, a víš, ne. <tělíc> <tělíc> Nepopochopitelný, V tenhle ten moment proto nepředvařuj se. Konec koncu ty chceš přece, aby daný člověk tě měl rád nebo miloval přesně takovýho, jaký jsi, nebo takovou, jaká jsi, protože když budete spolu do vztahu, když to z toho Tak to poměrně rychle prokoukne a pak tě pošle někam, anebo se zděsí, jak byla blbá, že tomu všemu věřila, nebo slash věřil. OK, jo, souhlasím. Když budete spolu ve vztahu, stejně nakonec budeš muset ukázat takzvaně v úvozovkách tvoji pravou tvář. A souhlasím. proto raději přijď na schůzku s tím, že se přehnaně nesnaž, aby ta schůzka dopadla dobře. A tím myslím, aby se tedy nepřetvařoval nebo nepřetvařovala. O, tak to není ani o tom, jako nepřetvařuj se. Hele, nesnaž se, netlač na pilu, netlač na pilu a nepřetvařuj se. Jsou dvě úplně rozdílné věci. Já se omlouvám, pokud sedím a vypadám jak prkno, já mě praskl dneska za krkem a jsem z toho nějaký takový jako úplně urvaný. Eh, lhát, vymýšlet si, je prostě blbost. Jo, cokoliv. Hele, pokud budeš žít aspoň trošku aktivním životem, Nevymyslí, nevymyslíš si nic zajímavějšího, než co tě stejně potkalo. A tlačit úplně extrémně na pilu a třeba všecko odsouhlasit a být mm, úplný blázen a servilní blázen třeba je fakt jako nesmysl. Tady zatím souhlasím, já tady podepisuju. Dávám palec nahoru. Přijď tam v klidu, uvolněně a u každému člověkovi, takový jsem já nebo taková jsem já, co na mě vlastně říkáš. Líbí, nelíbí. Jo? Za druhé, nevyprávěj, jak dlouho jsi bez vztahu. Tohle je největší kámen úrazu, já bych řekl, protože mm. tady člověk, když bude slyšet, že jste například dlouho bez vztahu, tak si řekne, a proč jsi tak dlouho bez vztahu? Doslova písmené, zrovna tohle jsem Soně řekl a řekl jsem jí, že jsem byl rozhodnutý a jsem rozhodnutý zůstat sám a zůstat bezdětnej. A No, jsem ženatý, dopadlo to trošičku jinak, že jo. Ale já si myslím, že tam by neměl být problém, jako proč si bez vztahu a že tohle zrovna by měla být nějaký red flag, jako že, hele, bráško, a ty si jako už dlouho sám? Ne, já střídám holky jako ponožky, ale s nikým nechodím, víš, ne? A jako Nevím, no a pojďme si poslechnout, proč to špatně. Je s tebou něco špatně, nebo co se to děli za průsery, že vlastně tak dlouho ty jsi ve vztahu, nebo jsi tak vybíravý, nebo vybíravá. Je to třeba z mého úhlu, to byl prostě záměr. Prostě jsem chtěl být sám. Nevím důvod, že by mělo být špatný tohle, toto říct. Prostě. Jsem, byl jsem zklamaný, byl jsem zhrzený a než dělat někomu peklo, tak jsem radši byl sám a dával jsem si dohromady život. Zase. Jo, pak se nemáš přetvařovat, tak tohle toto je součást upřímnosti, takže na jedné straně ti řekne, hele, nevymyšlej si, nepřetvařuj se, na druhé straně ti řekne, nevykládej, jestli seš sám a jak dlouho seš sám. E, Už to začíná mě trošičku prasklinky, uvidíme u, dál. Jako, o co jde? <laughs> jo, čili tady jde o to, že ty, jakmile budeš někomu říkat, hele, jsem dlouho ve vztahu, vzniká otázka, proč a to ty nechceš. A navíc myslím si, že... na... Proč nechci? Proč, počkej, proč nechci? Tady se zase otevírá spousta témat, které radši zamázneme ničím. Prvním rande, nebo klidně i na druhým, i na třetím, já bych řekl, že dnešní body platí i u toho druhého, i u toho třetího, každopádně. První rande je to nejdůležitější. Proto na prvním rande tohle to nedělej, je to zbytečnost, zároveň si myslím, že daného člověka to absolutně nebude zajímat, jak dlouho ty si bez toho nebo ne. <sík> Co když na to padne, jako, hele, a jak dlouho si už sám? Hele, víš, já mám ještě holku, ale tak nějak to chci ukončit a ty se mi fakt líbíš. Nebo, hele, jsem už roga půl sám, protože prostě to bylo předtím špatný a byl bych rád, kdyby to už konečně bylo dobrý. Za třetí, nevyprávěj o svém ex. Jo, to... Ano, podepisuju, bez diskuze. Nevyprávěj ani na prvním, ani na druhém, ani na třetím rande o svým ex. Nebo takhle, ty můžeš povykládat různé historky, kde jste byli, co jsi viděl a tak dále a tak dále. Ale nikdy nepřirovnávej, nikdy neřeš, co tvoje ex dělala tak a tak, nebo tvůj ex dělal tak a tak. Jo, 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 tady souhlasím zase. OK, OK, třetí bod za mě taky dobrý. Len to může být ta největší chyba, kterou můžeš kdy udělat. To je absolutní ne smysl, prostě obecně. Dobrý, vezmu člověka, který má nějaký věk, 30 let, 35, jo, a podobně, 28, 40, tak samozřejmě s těma ex máš zatím nejvíc zážitků, takže jako zážitky, OK, dobrý, ale nevypichuj to. Hele, z mojí ex jsme, víš, no prostě řekni, hele, s kámošema, s partou a tak dále, jsme, bla, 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 a ještě nedej bože, jestli budeš mluvit o svém ex nebo o své ex ve špatném světě. Ona byla taková, ona byla tak. Nikoho to nezajímá, jaká byla tvoje ex, nebo jaký byl tvůj ex. Zkrátka, tohle to je tvůj nějaký životní příběh, který není dobré tahat do nového vztahu, protože právě tohle to vzniká v hlavě člověkovi, který od tebe na prvním rande poslouchá příběhy o e, tvý bývalé nebo o tvém bývalém partnerovi. Souhlasím. Souhlasím, do nového vztahu běž, až si vyčistíš ty kostlivce ve skříní, abys neměl důvod nikoho pomlouvat. Jo? Sice jako tadyhle alfa je... Takový uh, strašně uhlazený ze novej týpek, ale zatím ze dvouma, ze třech bodů souhlasím, takže dobrý. Proč mi to vyprávíš, to ještě furt si zraněný nebo zraněná, furt hmm. řešíš ještě ten bývalý vztah a Tohle se nikdo nechce. Když začínáš nový vztah, když jdeš na první rande, v tenhle okamžik chápe je to nová možnost, je to nový začátek a chop se to správným způsobem a netahej věci z minulosti. Čtvrtý a zároveň nejblbější bod, který na dnešním seznamu mám, je nestresuj se. Vím, lehce se to řekne, hůř se to udělá, každopádně. Hakuna Matata, to nejkrásnější zkreslené pohádky s Purbou a Timbem, nebo jak to bylo? Hakuna Matata, Timbo, víš ne, to prase bradavičnatý s tím lasičákem. Dobře, OK, okej, okay, nic ne. Hakuna Matata je prostě skvělá, skvělý přístup. Buď absolutně v pohodě, neřeš, neřeš. Hele, zase bych asi jako mohl souhlasit. A jsem říkal na začátku, není zapotřebí se stresovat z toho, jak dopadne první rande. Když dopadne špatně, no tak dopadne ano. špatně, můžeš to jít zkusit ještě jednou. Není to tvoje životní příležitost, která už se nikdy opakovat nebude. Tak. Pozor, tady, tady si dovolím oponovat, protože přestože jsme se s mojí manželkou seznámili na badu, v životě jsem nepotkal takovou holku, v životě jsem se s nikým necítil tak vyčilovaný A v životě jsem nezažil pocit, že se nemusím, nemusím vůbec přetvařovat a omezovat. Absolutně můžu být tím, kým jsem. Ano, to je jediná příležitost v životě. To jsou písmena jediná. Bylo tam milion faktorů, kvůli kterým jsme se mohli rozejít. Byla to jediná příležitost v mém životě. Stoprocentně byla k tomu, abych já našel šťastný, spokojený, vyrovnaný a úžasný vztah. Takže ten tento rande, na kterým seš, může být to tvý nejlepší a poslední rande v životě? Nebo poslední doufám ne, ale chápeš, jak to myslím. To poslední první rande v životě, tak? Takže hele, nestresovat se, být v pohodě je určitě dobrý nápad, ale rozhodně bych to nebral tak, že ve frontě je dalších deset. To je takový trošku lovců přístup, se kterým já se nejsem ochotný stotožnit. První rande se bude opakovat, kdykoliv ty budeš chtít, kdykoliv tomu ty přiložíš nějaké úsilí a budeš se snažit, aby všechno dopadlo dobře, tak v tenhle ten okamžik vždycky bude nějaké první rande. Myslím si, že nás lidí na této planetě je docela dost, takže určitě nebudu nás lidí může být kolik chce, ale s těžkem se sebereš a pojedeš do Japonska nebo do Afriky eh, lovit tu svoji nejúžasnější partnerku nebo ten svůj nejúžasnější protějšek. A na to, na to, že vlastně randění je takový komplexní, složitý téma, který je hodně, eh, hodně propletený jak s tvým duchovném, tak s intelektuálním, tak s tvým fyzičném, protože stačí, abys třeba měl divný pižmo a tu ženskou to odradí a to nepřebíješ voňavkou. jo, to prostě jsou věci, které ne, ne, nezrušíš, tak uh, bych neřekl, že první rande může být kdykoliv znovu další a další a další, jo. A pokud nejseš chronický záletník nebo chronický uh, obražeč, barů, na první rande s holkou nebo prostě, chápeme se, Jo. problém sehnat někoho dalšího, kdyby... Určitě strašně špatný, strašně špatný, vyjádření sehnat někoho. Hele, holky ani kluci nejsou zboží v lídlu na pultě, abych si šel někde sehnat 10 rohlíků. Jo, tak si jdu sehnat 10 rande, ne, takhle to nefunguje. Neprodává se to ve slevě, neexistují na to slevový kupony, neexistují na to věrnostní body. I když možná věrnostní body by na to mohly existovat v dlouhodobém trvalém vztahu, chodit na rande, jsou jako fakt nářezy a je to absolutní pecka, ale rozhodně to neseženeš. S tebou šel na první rande, proto nestresuj se, uvolni se, dej se to užít, jestli si další dobu to rande neměl nebo neměla, tak o to víc si to užíveš, že konečně máš tu možnost něco takového znovu zažít. Za pátel. No, možná, možná bych u toho bodu ještě dokázal oponovat, jestliže holka uvidí, že to máš úplně na salámu, jakože jsi fakt prostě, fakt jako haku na matáta tak je taky může cvaknout, že oni úplně zájem nemáš, ale v pohodě. Nesnaž se vypadat až moc dobře. V momentě, kdy se snažíme, tak jak už jsem říkal, to nedopadá dobře. Co se týče našeho vzhledu, tak to platí dvojnásobně. Proč? Protože jakmile se snažíš vypadat jako někdo jiný, co se týče, říkám, tvého vzhledu, a co se týče outfitu nebo make-upu, pokud si dívka, tak se na... Chlap nemůže nosit make-up? Počkej, to jsme nějaká stereotypní společnost? Třeba starý Egypt, muži, ženy... Řecko, muži, ženy, make-up, řím, to samý, ale teďkom to nefunguje? Proč by si chlap nemohl udělat oční stíny? Dobře, není to obvyklé, ale proč by nemohl? V ten moment vždycky z toho vyjde něco, co nechceš. Proč? Protože to nemáš vyzkoušený, protože v tom uh, nemáš tu praxi, jako v tom, co už na sobě uh, často nosíš, máš to sladěný, už víš, co k čemu si vzít. 90% kluků neumí sladit hadry. 90% kluků to má úplně na háku. Jo, na rovinu, já jsem jeden z nich. mě úplně jedno, jak to na sebe nahážu, prostě důje je mě šumák, že barevně neladím, takže ano, prosím, snaž se vypadat dobře, snaž se vypadat zajímavě. Stejně jako když si třeba na druhý, třetí, čtvrtý, pátý rande pozveš holku domů, snaž se mi doklízený. Pro boha, snaž se být opravdu sladěný. Hele, já jsem člověk, který nosí skinny jeans, já jsem člověk, který nosí kapsáče, já jsem člověk, který nosí plandy, já jsem člověk, který miluje nosit obleky. Budu na rande v obleku, No to záleží na tom, jestli balím flétnistku a nebo jestli balím skejťačku, že jo? A konkrétně oba dva typy žen mi přijdou velmi zajímavý. Jak ty slušňácký flétnistky, houslistky a zboristky, tak ty skejťačky, které jsou takový trošku vodrány, jsou divočejší, mají dredy a když blbě pindáš, tak ti jednu vlepí prostě. Ale pro boha slak se. Slaj se k té situaci, uh, snaž se vypadat dobře. Použij, opravdu, použij voňavku, ne, že si budeš myslet, že antiprespirant funguje opravdu 72 hodin a ty jdeš v 70. hodinu aplikace antiprespirantu na Rande, takže to bude furtouky. Ne, nebude. Vysprchuj se, ohol se, udělej něco s tím, co máš na hlavě. V mém případě je to strašně jednoduché, já to přiležím špekem, protože to pravidelně holím. Jo. A snaž se nevypadat jako šašek z cirkusu, který mu to prostě nesedlo. Takže jako snaž se. Snaž se. Ta ženská určitě tvoji snahu. I když to snaha nebude úplně sladěná, tak ta ženská tvoji snahu určitě ocení. E, jako dívka, když e, používáš make-up, tak to na okamžik víš přesně, jaký make-up se a tak podobně proto. Neskouši nový věci těsně před prvním randem. Jo, OK, souhlasím. No, nový věci. E, mě oblíká, mě jednu dobu oblíkala e, pánská moda, ježiš, z Ferat, nebo Ferat, nebo tak nějak, Ferat. Ferat. A pracoval tam můj e, homosexuální kamarád, tím ho zdravím, jestli se kouká, Olda, Skandal Ladies, Olda Škůrek, čus, čus, čus. A vždycky, když řeším něco pro mě významného, zajdu za ním, potřebuju oblíz brácho, potřebuju vypadat fucking šik, ne šia, tamto, ale šik. A vím, že když odcházím a gay mi řekne, brácho, sluší to, tak vím, že vypadám fakt dobře. Běž tak, aby to tobě bylo příjemné, oblej to, v čem ty se cítíš příjemně. No tak jasně, jasně, hele, ale já osobně se cítím příjemně v roztrhaných kapsáčích. A šel jsem na randé, moje manželka je dáma, která vždycky nosí podpatky, která je vždy upravená, vždy vystylovaná sukni, kabátek, rozumíš, já tam mám přijít v roztranných kapsáčích? To bude dost blbý, ne? To je právě na to rande s tou jako cajk, ok, dobrý, vytahaný tričko, kapsáče, nějaký sneakersky, cajk, v pohodě, ale na takzvaně office lady, to asi úplně nevycení. Takže... Přemýšlejme nad tím, s kým na to rande jdeme, a ne běž si tak, jak jak to tobě vyhovuje, a jak se cítíš, absolutně nebo To tam to víš, přijdu na hej, jako na rovinu, jo. A já takhle schodím doma, víš, já mám rád větrno, tak jak, tak jak chábr, já potřebuju chladit, já potřebuju být cajka v klidu, no tak to asi ne, že? A nebo třeba bílý bílí spodějárý podědovi, víš, jak takový ty. Uh, v, jo, no. Ne, ne, snaž se, snaž se, prosím, vypadat dobře. Buď svůj, ale snaž se vypadat dobře. A i pokud už na nás nanášíš ten make-up, tak stejně tak i to platí u něj. Za šesté a tenhle ten bod bych si já osobně měl potrhnout desetkrát, je nechoď pozdě. Já nevím, jak to dělám. Já... Jo, tak to máme společný. Velmi rád chodím pozdě. Jo. Myslím, že mě unáší mimozemštění vždycky, když mám někam jít, ale já přicházím vždycky pozdě. Já mám proti sobě spiknutý celý vesmír. Já, když vyjedu s předstihem, tak narazím na kolonu, narazím na bouračku, narazím na něco, zastaví mě policajtě. Já stejně přijdu pozdě. Ať vyjedu, v kolik vyjedu, s jakým předstihem, chci sem tam o 10 minut později. To je vesmírná konspirace. A to vždycky o rovnou hodinu. Přesně o hodinu. Tak já s tebou jít na rande, kdybych byl holka a ty přijít o hodinu, tak už jako tam nemusíš chodit. Těch 10 minut je ještě kousnutelných, hodina je fakt jako špatně. Vždycky přijdu pozdě. Každopádně nedělejte to. <laughs> Není to dobrá reklamová samotního. Zároveň vy prostě ukazujete, že vám na tom, na tom rande záleželo méně než člověkovi, který tam přišel. A tak jako může se stát spousta, spousta jako špatných věcí, které se dají omluvit. Víc zrovna třeba ta nehoda po cestě, prostě blokáda. Mně se stalo, že jsem jednou z Brna do Olomouce jel 6 hodin. Protože polský kamionák to prostě otočil na štorc, rozsypal tam hafo zboží, protože asi měl radost z toho, že se blíží víkend nebo nevím, ale každopádně já jsem spěchal a jel jsem z Brna do Olomouce 6 hodin. Včas, i když chápu, že třeba za to kolikrát nemůžete, já za to nemůžu nikdy, každopádně není to dobrá reklama a nepůsobí to prostě tím nejlepším dojmem. Protože... Ale jo, souhlasím, snažte se chodit na čas, snažte se prostě chodit na čas. I když na druhé straně, když svoji potenciální manželce ukážeš hned na prvním rande, že jsi šlempl, tak bude počítat dál do budoucna s tím, že jsi časový lempl. Že v ten daný okamžik si člověk, který přišel tam včas, může říkat, takže mě na tom, tom rande teda záleželo víc. Ano, ano, tady to čtu dobře v chatu, pokud by se náhodou stalo, že mám spoždění, což prostě jako u mě je to opravdu vesmírná konspirace, nevysvětlíš mi to, jak se to děje, tak posílám zprávu, volám, já se strašně omlouvám, trčím v koloně nebo něco, nebo zase se mi pipík do zipu a fakt sousedka a další tři sousedky, ani čtyři sousedky to nezvládli z toho vykousnout, tak to z toho museli vycumlat prostě nějakou omluvu, OK? Než tobě. A je těžký vysvětlit, že vlastně, hele, unesli mimo, mě mimozemštění. No tak, pochop to. Ne, to se vysvětluje těžko prostě. Každý za každý únos mimozemštěna, je, mimozemštěna má jeden korálek navíc, tomu rozumím. No, takže nechoďte pozdě. Za sedmé, nebuď během toho rande na telefonu. Ja... Souhlasím. Hele, jako, je asi to nejhorší, co můžeš udělat, že někomu dáš na vědomí, že ho nevnímáš, protože... Za tohle bych někoho lištil. Uh -huh, uh -huh. No jasně, no jako, jo, tomu rozumím, no. Uh -huh, uh -huh. I, cože? Mů můžu vidět, kam jdeš? Telefon, vždy vypnutý, vyzvánění, ideálně na tu, na tu dobu toho rande i vypnutý. Neřeš, kdo ti píše, neřeš, kdo ti volá. Uh, jenom nouzový stavy od rodiny, a i to bych v tu chvilku neřešil prostě jsem někde, něco dělám, tomu se věnuju. Asi jako my chlapi, když jsme zalezli menské v nebo něco, nevnímáš čas, nevnímáš okolí, jsi tam jenom kvůli jedné věci, tak úplně stejně to rande. Jo? Já vím, v dnešní době je to extrémně těžké být někde bez telefonu, nekoukat na ten display non-stop, ale jakmile jsi na tom telefonu během rande, tak hned ukazuješ vlastně, kde je tvoje priorita. Zároveň... No, ukazuješ hlavně jako disrespekt té osobě, ukazuješ, apps, že k ní prostě nechováš Žádnou úctu nebo k němu. Ja. Tím to působí nevychovaně. Je to nevychovaný, když zkrátka se s někým a u toho uh, děláš něco na telefonu. Proto, proto já jsem se strašně rozčiloval kvůli tomu novému Apple produktu těm brailím, protože si já bych měl za někým přijít, začít na někoho mluvit. A ten člověk mi dá na vědomí promítnutím svých, svých očí na displeji, že mi věnuje pozornost. Tak to nedopadne dobře. Pozornost někomu věnuješ, když máš virtuální brýle. Péťo, Péťo. Ano. A ne, že. Péťo, já jsem Michal, a to je jedno, jo. Péťo. No, co je? Vnímáš mě? H? Můžu na tebe mluvit? H? Chápeš? To je strašný zlo. To je prostě celkově, jestliže někomu máš věnovat pozornost, věnuj mu pozornost. Nevěnuj pozornost hračkám, blbostem, mobilu. I třeba strašně neuctivý je blbý hraní si s prostíráním nebo něco. Jo, jako... jo no, taky se tady bavím. Jako nope. Když někdo zavolá, je to něco důležitého z práce nebo někdo z rodiny. Nezajímá mě to z práce, mě to absolutně nezajímá. Z rodiny, v rodině by měli vědět, že jdeš na rande, že ti prostě nemají volat, že to je nevhodné. Takže pokud se neokotilo tele a nebude mít za chluku štěňata, nebo nedej bůh, někdo nespadl do vany a ta nezhrčela ze schodu dolů, tak mi prosím nevolejte. Ti zavolá, že něco se nutně musí udělat, OK, Nezájem, nezájem. Hele, jakmile já jsem někde a věnuju se někomu, tak mě nezajímá ani ten potenciální šéf, ale já jsem svůj šéf. Jo, takže mně se to dobře kecá, ovšem, každopádně, i kdybych chodil do práce, já bych telefon z práce na rande nezvedl. Ale ne bejt nonstop na telefonu na první schůzce. Pokud náhodou... Uh... Ani na druhé, ani na třetí, hele, prostě věnuješ se svojí přitelkyní, slash manželce, slash milence, věnuj se jí nevěnuj se hračkám. Nevíte, o čem mluvíte a tak podobně, udělejte si celý ty situace s a řekněte, no, tak to je trapné. my jsme na prvním rande a už si nevíme, co říct. Tak, no tak to já jdu domů, měj se hezky, ahoj. Uvidíme se ještě jedno, spíš ne. Takže prostě, hele, pokud nevíš, co říct, doslova dopis ne, pokud nevíš, co říct, vykašli se na tyhle ty icebreaking keci. Buď Zase svůj, Ježíši Kriste, to je strašný návod pro spoustu rozchodů, říct buď svůj. Ale, ale víš co? Mně, když řeč, když jako není úplně o čem mluvit, což se nestává, to se stává málo, když vždycky je o čem vyprávět, jsou skvělé otázky. Jsou skvělé otázky. Hele, pověz mi něco o svých studiích. Já třeba vím, že moje manželka má tři vysokoškolské tituly. Pověz mi něco o svých studiích. Bum, odemčená debata. Můžu se tě zeptat, kreslíš ráda? Bum, otevřená debata, naprosto většina holek strašně ráda kreslí a já strašně rád kreslím. Takže kdyby mě náhodou odpověděla, ne, nekreslím ráda, hele, já strašně moc rád kreslím. A obrovský moc rád se věnuju fotografii. A dělám postprodukci, dělám retuše. Mám za sebou několik obrazů, mám za sebou několik vernisáží. Jestli chceš, něco ti ukážu funguje spousta věcí. Buď to se ta holka rozkecá sama. Otevři si vždycky témata, ke kterým ty máš co říct. To znamená, pověz mi něco o svých studiích. No ale víš, mě to vešky natlačili rodiče, není o zmočem mluvit. Bum, hele, mě taky. Já jsem chtěl chodit na hereckou, chtěl jsem famu nebo jamu a naši mě natlačili na matematiku, výpočetní techniku a na matematiku, fyziku, matfis. Prostě hej. Já jsem to těžce sabotoval. Já jsem byl mladý a blbej, a, a už jede zase to diskuzní téma. Ty se nikdy nemáš jak ztratit a pro boha, pokud se ztratíš, tak se fakt prostě jenom ptej, nenahazuj. No tak to je trapný. My jsme tady spolu 10 minut a už si nemáme co říct. No tak s bohem, no jo, aha. A budeme platit na půl nebo aha, tak ahoj, no. Jo. Hm. Tak já si dám ještě jednoho růma, pane vrchní. Chápeš, toto to, to, to vynechej, tady nesouhlasím, tady nesouhlasím. Rozesmějte teďka. to nějakým způsobem, rozesmějte to. Uvolněte tu situaci. A je to dobrý, to je dobrý výraz, rozesměj to, rozesmějte to. Hele, dneska se nám udělalo venku hezky, to je moje strašně oblíbená, taková jako hrozně blbá icebreakingová fráze, ale neskutečně dobře funguje, hlavně pokud je venku hnusně. Tahle ta icebreakingová fráze funguje, pokud je venku fakt hnusně. Dneska se nám udělalo fakt hezky, co? vypečený, tío. <laughs> zase máš otevřenou debatu. Milion, milion způsobů konverzace existuje. nějakým způsobem a užijte si spíš to rande a nejenom, že budete na telefonu. Na tom telefonu ještě budete po zbytek času, když na tom rande nebudete. Za osmé nemluv jen a jen o sobě. Souhlas. Nechý mluvit, ptej se. To je zase to, co já jsem nadhodil před chvilkou. Ptej se. Úplně v pohodě se ptej, ale neudělej z toho výslech. Neudělej z toho výslech, ale ptej se. Vždycky se ptej tak, abys věděl, že ty k tomu můžeš něco doplnit, najdete, a teď je tam je pozor, to je strašně důležité, najdete společnou větu, najdete společnou cestu, jo? Ono se to bude zdát ze startu samozřejmě, že toho máte společného strašně moc, to nekecej, já taky, no ty jo, to je boží a to, jo, chápeme se. Samozřejmě, že o sobě něco řekni, ale dávej pozor, ať 99% celý konverzace není o tom, já jsem takový, nebo já jsem taková a zkrátka všechny ty příběhy z tvého života a tak podobně. Samozřejmě zkus to vybalancovat půl na půl. Slyšel jsem nějaký, nějaký motivátory nebo tady nějaký chytrák, jako je lovec říct, že 75% konverzace by měla v obstarat, že na to vůbec není pravda. Ženy mají rády výmluvné charizmatické muže. Muže, mužovo charisma dělá schopnost mluvit. Ty samozřejmě nesmíš překřičet, udupatý, zadupatý, ale na druhé straně Jestliže s ní dokážeš konverzovat tak, aby ona řekla story, ty řekl story, na tohle se si řekli, hele, to máme společný a tady jsme úplně mimo, ale to nevá, protože je paráda, protože každý máme svý koníčky a tak dále, a tak dále, tak prostě mluvte spolu vyváženě, půl na půl, naslouchej a vyprávěj. Nevyspovídávej nedělej z toho výslech, aby jenom ona mluvila a ty jsi jenom naslouchá, protože stejně se začneš nudit a na druhé straně nemluv jenom ty, protože velmi často to potom může vypadat na ten level, že jsi prostě egocentrický, magor, který se ani nezajímá o to, jaká ta holka je. Což je ale obecně můj problém, já moc mluvím. Já moc, m, moc mluvím. Já to, já to, vím. Já, já, já to vím. Samozřejmě, jakmile se setká s tím, že daný člověk má trošku problém s tou komunikací, je trošku víc uzavřený, tak je to pro tebe plus. Naopak se snaž trošku tu konverzaci nějakým způsobem rozjet, ale ne tím způsobem, že budeš mluvit jenom o sobě. Řekni něco o sobě. Nejlépe je, když počkáš, až se ti ten druhý na to zeptá, ale když se k tomu. Nečekej, ptej se, Prostě to nejlepší, co můžeš udělat, je ty. Hele, ty rozjíždíš konverzaci, ty ji potom víceméně řídíš. Jo, nemluvě o tom, že ona v určité fázi ta konverzace nabere sama směr a absolutně to nejideálnější, co je, když vy si povídáte dvě hodiny a zjistíš, že jsou to dvě hodiny, přitom ti to přijde jako pět minut. Jakože, wow. Nemám, můžeš něco o sobě povědět a zeptat se na to, co si řekl vlastně daného člověka. To znamená, když budeš popisovat nějaký blbý příklad vyberu, že máš ráda barvu takovouhle a takovouhle, zeptej se, jako máš barvu ty. Zkrátka, tam je to takový, aby to bylo vždy. A to je právě ten můj problém, že já rád mluvím, takže ona řekne, já mám strašně ráda červenou, já řeknu, já mám strašně rád oranžovou a to je hodně blízko tónem. Víš co? Hm. A mě, mě, se ani nemusí ptát, jakou barvu mám, rá, mám, já rád. Vždycky 50 na 50. No a moje mi na to řekla, já tu oranžovou, ta oranžová je strašně shit barva, já ji nesnáším a já OK. Hm. A daný člověk, pokud má problém s komunikací, tak potom se víc uvolní a celý to má potom je lepší průběh. A docela blbý je, když se potom stane to, že třeba se bavíte ve stylu, hele, holka ti řekne, já mám ráda červenou, a jakou ty? Oranžovou. Aha. Já mám ji ráda v kombinaci s modrou a s bílou. Já jsem taková trošku nacionalistka. A co ty? Jo, já ne. Já mám rád černou, teda, když už jsme u toho. Ještě nějakou? Hm. Černou v kombinaci s černou. A furt se tě musí na něco doptávat a ty prostě jako se nerozjedeš a nerozmluvíš se nebo v obráceně. Jo. Ve finále je to stejně vždycky šílený Miglais. S něčím ale jako s fakt zatím dost věc má, bych tady mohl souhlasit, tohle má aspoň nějaký logický opodstatnění a nějakým způsobem by to mohlo fungovat v rámci logiky. Za deváté, to nám bude trošku souviset už s dnes opakovanými body a to je nesnaž se až moc uh, se ukazovat v dobrém světle. No jo, málo kdo se rád kritizuje a mluvit o svém špatným světle znamená velmi často konec toho rande. Takže, hele, všichni jsme nějakým způsobem zajímaví lidé se svýma plusama i se svýma minusama, ale tak, jak bys neměl vytahovat hodně plusů, tak se snaž ty minusy taky nevytahovat. Ona na ně stejně časem přijde sama, nebo on na ně stejně časem přijde sám. Jo. Nebo jinak řečeno, nesnaž se až moc dobře uh, prodat sama sebe nebo sám sebe. Proč? Protože jakmile ty budeš až moc dobře se prezentovat, tak ten druhý i v tenhle ten moment má v hlavě myšlenku, nebo mu vznikne v hlavě myšlenka, kdy si bude říkat, tak asi jsi pro mě moc dobrý, anebo... a, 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 tak tady rozhodně nebudu souhlasit. Tady rozhodně nebudu souhlasit... Uh... Každopádně tady, tady ta psychologie funguje trošičku jinak. U sebevědomých žen to bude fungovat určitě plusově, že se dobře prodáš. U stydlivějších, tiších žen to možná může fungovat krapet kontraproduktivně, ale je docela blbý, jako abys o sobě nemluvil jenom v dobrým světle říct, ale víš, já miluju zvířata, zvlášť na másle, pečený. Mám rád děti, protukám bez kondomu. A podobně. Jo. Uh, já si myslím, že ne, že hele, dívej se. Mluv o sobě takové, jaký jsi. Pokud jsi paznech, tak drž hubu. Pokud jsi dobrý člověk, tak vypíchni jenom takový ty ne úplně zázračné věci. Asi bych nešel na první rande jako streamer a neřekl bych, hele, víš co, třeba mě strašně potěšilo, když možná, že bych to řekl, já nevím, možná, že bych to řekl, že jsme dělali jako vánoční stream, můj narození nový stream, protože já jsem se narodil kousek po Vánocích, já jsem vánoční dáreček, víš, a dělali jsme charitativní stream a vybrali jsme 11 111 korun pro Český Červený kříž. Intervenci Českého Červeného kříže, což jako je prostě super, je to příjemný, dobrý. A jestli tě ta holka zeptá, co děláš, ale jsem umělec, jsem bohem. Bum, to už zavání trošičku jako problémem, protože toho se, ku podivu toho bohemství se bojí mnohem víc lidí, než by si smyslel. A do toho nahodí, že jsi streamer. A i ta Prezentuj se jako takový fakt, jaký jsi. Jo. Neřeš, jestli na to bude pozitivní nebo negativní reakce, jestli pro tu holku jsi moc dobrý nebo moc špatný nedělej závěry za ní. Zrovna toto je fakt jako věc, se kterou já nesouhlasím. Nedělej závěry za tu holku. Prostě se bav úplně normálně. Ona si ten závěr udělá sama a snad bude upřímná k tobě. Jo? nebo on si ten závěr udělá sám. Moc dobrá, já totiž tak dokonalý nebo dokonalá nejsem. Jo, čili tady jde o to, že můžeš svojí jistou dokonalostí toho daného člověka a, vyděsit. Pro... No možná, že ani ne tak jako vyděsit dokonalostí, jako to, že ten člověk začne myslet, že si vymýšlíš, přeháníš a jsi silně expresivní jenom proto, aby si dobře zapůsobil. Jo? takže přesně opak toho, co nám tady Alfa popisuje to není dobrý se prodávat až moc dobře. Za desáté tohle to se týká asi hlavně holek a to je, když tě daný člověk pozve na jídlo, tak si to jídlo dej. Nikoho neuchvátí. Ne, taky zase. A už se blížíme ke konci, kde já prostě nesouhlasím. Hele, když někdo pozve na jídlo, tak prostě řekni ano, půjdeme na jídlo, nebo řekni, hele, já na jídlo jít nechci, mnohem raději bych šel, lomeno šla, na XY. Jo? Jak píše tady zase v četu Bošin, ono to potom vypadá, že si pohádkář. Jo? Přesně tak, ve spoustě případů jako těch hodně zajímavých příběhů v životě se ti jenom tak nestane. Opravdu musíš být akční člověk, živý člověk a šíleně nahypený člověk, což třeba zrovna já jsem. Já se v spoustu času cítím jako temelínský eh, temelinský blok před eh, totálním řeklo by se kolapsem, ale mm, chápeme, jak to myslíme. Něco, co se stalo v Černobylu, jo? neřízená reakce, to jsem já, neřízená střela. Prf. A tak je prostě jenom rozumný způsob, dávkuj to postupně. Dávkuj ty svý keci tak nějak jako přiměřeně. Hele, čím víc uh, šílených storek si ušetříš na tomhletom rande, tím víc šílených storek ti zbyde na druhý rande. A o to zajímavější to pro tu hluku bude, protože se tebou bude chtít vidět, bude chtít slyšet těch storek víc. Takže nepřehánět, všeho moc škodí, přiměřeně a dávkovat přiměřeně. Ale co se týká jídla, když někdo pozve na jídlo, hele, v milionech případů nemusíš mít chuť na jídlo. Nemusíš mít v pohodě zažívání, nemusíš mít v pohodě uh, v pohodě mm, pří, příjmový návyky a můžeš být třeba vegan. Jo? Nebo vegetarián. Moje manželka je vegetarián. Myslíš si, že jsem mi zval na první rande na jídlo? Ne, ne. Ne. Pozval jsem ji na kafe, pojďme si pokecat. Pojďme si prostě pokecat. Byla to hrozná bžunda, jsem fakt byl nervózní a kde co, ale já bych na, na jídlo obecně na první rande nezval. Možná tak, kdyby jsme jdešli a viděl bych tam ty pečený brambory, ty, ty spirálky nebo hrany domácí nebo něco. Nedáme si hrany, když jsme tady a jdeme kolem. Já ne, děkuji. Ok, já si dám neva. Prostě, hele, buď chápavej, buď tolerantní, ale jak tady říká Alfa, když někdo na to jídlo pozve, tak si ho dej nope, nope, tak on to nefunguje. Prostě to normálně na ferovku řekni. Hele, já nemám chuť na jídlo. Tak OK, ale já si po cestě dám nějaký fast food jenom, ať tady neprugím s jídlem. Jo, prostě. Uh. A nezaujmeš tím, že budeš říkat, víš, já jsem na diétě já teďka nejím. Nebo... A o to nejde, si tím zaujmeš. Že Ježíši Kriste přece se nebudeš pajcovat, když nechceš. Nedělej to. to. Hele, speciálně pozvu tě na jídlo, OK, já si dám mňam, mňám, do bříška, nom, nom, je přetvařování, když nechceš. Když nechceš, nejes. Když nechceš, nenech se na to jídlo zvát, nenech se do, něco, do něčeho tlačit. Obráceně, jestliže ten člověk nechce a ty to vidíš, tak ho do toho netlač. Hej, jako já jsem si ti roz, rozhodl pozvat do velmi drahé zážitkové restaurace a ty odmítáš. No tak dobře, tak půjdem, no. Ne, prostě ne, to je špatně, to nedělej. To je blbost, tenhle ten bod je blbost. Ne, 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 děkuji, já jíst nebudu. Tímhle s tím dostáváš do špatné situace i toho člověka. Ne, nedostáváš ty, ať jsi kluk nebo holka, a seš na rande s klukem nebo s holkou, to je absolutně tvoje věc a otázka tvých priorit, by si měl být v komfortní zóně. Neměl by si být mimo ní. Když mě to řekne, půjdeme na jídlo, tak prostě v klidu řekni, ne, já nechci jíst teďka, prosím, promiň. Promiň, já nemám hlad, já nechci jíst. Spousta lidí si může dát nějaký jídlo, teď trpí třeba nadýmáním, trpí zažívacíma problémy. Co to je za blbost toto? protože on si teda říká, no, tak mám se to jídlo koupit nebo ne, mám docela hlad. Proč bych si to říkal? Bude ti vadit, když si dám sám? Tady, tady třeba mají dobrý hamburgery, úplně v pohodě. Ježíši Kriste, proč by tohle to mělo vadit? Ale ty jíst nebudeš, tak mě trapním před tebou jíst. Oh, jasně, no, jo, OK. Víš co, až před sebou budete prdět, tak se tomuhle budeš smát. Proto, kamo, dovolím si říct, že skoro všichni mají rádi jídlo. <laughs> a když jdeš už někam s klukem na a on tě tam pozve na to jídlo, tak v klidu odmítni. Nestýce jo, říct, hele, tak jo, dám si, dám si, dám si to, co ty. Ale víš co? <laughs> no jasně. Jo, vegetariánka si s tebou dá burger, hovězí, nice. A společně se nice. tím, s tím naopak to bude mít lepší a jednodušší takový průběh. No a to, že před sebou začnete prdět, možná začne mnohem dřív potom. Když se řekne, jo, tak tato ta holka je fakt v pohodě, protože s ní se musím bát dát něco k jídlu a tak podobně. Jako ty bys se fakt měl s někým bát si dát něco k jídlu? Pro boha. Pro já mám hladat, ty ho nemusíš mít. To celý. Blbost, takže blbost, tenhle ten bod je absolutně blbost. Za jedenácté nebuď příliš hlasitý nebo hlasitá, ale zároveň nebuď až příliš tichý nebo tichá. Jasně, najdi si ten správný level. No, to je docela problém, protože přesně na tohle toto ti spousta řečníků, kteří opravdu umí mluvit, řeknou buď hlasitý. Mluv zřetelně, artikuluj a mluv nahlas. Ne, že budeš křičet jak magor, toto už je trošičku moc, ale prostě mluv normálně na hlas. Samozřejmě taky úměrně k tomu, kde zrovna jste. Jestliže budete na městě, cajk, jestliže budete v knihovně vybírat knížku, kterou si budete večer číst, tak tam proboha nehulákej, jak pako, OK? A jestliže budete na diskotéce, no tak tam zase prostě nebudeš muset hulákat, abyste se slyšeli. Nebo v nějakém klabíku, nebo někde. Jo, takže zase nesouhlasím. Mluv zřetelně, mluv na hlas. Ne, že hledej někde tu vhodnou tóninu, abys dostal. James Bondovský přízvuk: Dám si Martiny protřepat a nemíchat. A ty, kočičko? Chápeš. Takže taky jako úplně nesouhlasím. Zřetelná mluva je obrovský základ. My s tím s manželkou válčíme, protože speciálně když manželka se mnou občas natáčí nějaký video, tak se mně u několika hodně kvalitních mikrofonů stalo, že mluvila až tak moc potichu. Že jí ty mikrofony odfiltrovali jako šum pozadí. Nebuď až moc dominantní, co se týče konverzace, jak už jsem říkal, protože v ten momenty se nedozvíš nic o druhém a ten druhý nebude mít možnost se s tebou rozpovídat. A pokud zase jsi typ člověka, který je introvert, který tolik nekomunikuje s lidmi, tak se snaž víc té své komfortní zóny, protože jakmile budeš mlčet, ten člověk nebude vědět, co říkat, a potom se setkáš s tím, že bude splňovat několik bodů z dnešního seznamu, ty se, z toho, ty se v tom nebude cítit dobře a druhý člověk taky ne. Proboha, proboha, prosím, v rámci Rande zůstávajte ve své komfortní zóně. Nepřetvařujte se, nedělejte nic, co je vám proti srsti. Boha. Hele, jestliže si tě tvoje potenciální manželka slash manžel najde jako introverta, nesnáš se tvářit, tvářit, že seš extrovert nebo ambivert, když seš čistokrvný introvert. Nedělej to. Nedělej to. Protože ukážeš jednou, že to dokážeš, být díky to šilně nepohodlný a budeš to potom muset dělat skoro pořád. Jo? Já jsem ambivert. Já jsem extrovertní, a zároveň je ve mně velká část introverta. Ambiverti jsou strašně zvláštní, řekl bych možná i labilní lidi, kteří milují společnost, ale musí mít unikový vrátka, musí mít kam zmiznout a kdy zmiznout, kdykoliv chtějí. Zároveň s tím je jim dobře, když jsou sami a zároveň s tím je jim dobře, když jsou ve společnosti. Je to prostě strašně zvláštní. A řekl bych možná, je to, je to nejhorší, co se ti vůbec může stát. Jo? Když jsi extrovert, dobrý, už jsi, jsi užvaný, hlučné je tě vidět a někdo ti řekne, nebuď moc hlučný na tom rande. Hej, ale když jsi extrovert, který se rád směje, který rád baví okolí, který je rád zábavy. Co máš dělat? Sklapnout podpatky a zavřít ústa? To taky jako nebude moc fungovat, víš, protože ta ženská velmi brzy, nebo ten chlap velmi brzy zjistí, že jsi extrovert, jsi hlučný člověk. Když jsi, jsi introvert, máš dělat co? Máš se pokoušet víc zábavu? To taky nebude fungovat. A nemůže to fungovat. Takže taky byl bost. OK. Proto. Je to o tom, kolikrát víc nějak ze své komfortní zóny nebo si dát jistou trošku brzdu a ubrat. Za 12 nepředpokládej, jakým způsobem schůzka proběhne. Předpokládej. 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 Samozřejmě, takhle, pokud to nebudeme brát na styl majzlíka, na prvním rande musíme skončit v posteli. To je blbost, jo. Ale spíš bych to viděl na takovej ten level uh, už ze startu, z prvního pohledu dokážeš říct, jestli ti ten člověk zaujal z pár minut povídání už víš, jestli se s tím člověkem chceš vidět nebo ne dál. Z tohohle všeho si něco musíš samozřejmě odvodit, musíš si něco odníst a musíš něco chtít, takže zároveň s tím musíš předpokládat. Já teda, já byl úplně hotový z prvního rande s mojí manželkou, nevím, jak ona to do dneška fakt nevím a nechci to vědět. Sice teda svoji sestře řekla, v rámci toho sourozeneckého hodnocení proběhlého rande, že jsem jak Sheldon. Taky to dneška nevím, jestli to brát jako lichotku, nebo jestli se kvůli tomu urazit zpětně, ale já uh, jsem byl absolutně nadšený a chtěl jsem se s ním vidět znovu. Jo, chtěl. Prostě uh, rozhodně jsem teda nepředpokládal na prvním rande, že se vezmeme, že někdy budu já žádat o ruku, protože jsme si jasně řekli, že nejsme ani jeden svatební typ. Trvalo mě to pět let a požádal jsem ji vo ruku. Aha, v tu chvíli to netrvalo ani pět vteřin a řekla mi ano, takže nepředpokládej, ale štěstí přeje připraveným. Štěstí je věc vrtkavá, doufej. Předpokládám, kočičko, že my dva spolu budeme po zbytek života. Takhle si ale našel manželku můj kamarád. Nedělám si srandu. Potkal se s holkou na festiáku tak on si zvedl brýle, podíval se na ní, říká, ahoj, já jsem Michal, a ty jsi moje holka. A ona, čau, já jsem Katka. A normálně jsou spolu 15 let. Jo, takže předpokládej nebo nepředpokládej. Jakmile budeš něco plánovat, nikdy to nevíde. A ah, tak to pozor. A ah. předpokládání a plánování jsou dvě docela rozdílné věci. Plánuj, určitě plánuj. Určitě plánuj. Hele, je dobrý, abys věděl, kam půjdete na kafe. Je dobrý, abys věděl, co budete dělat, až dopijete kafe, protože nechceš sedět 4 hodiny v restauraci na kafe. Nebo pět hodin. Jo? Takže určitě předpokládej nějaký zajímavý vývoj rande a určitě ho plánuj. Až bože Krista. A nebude to fungovat přesně tak, jak ty si to představuješ. Jasně, že to nebude fungovat tak, jak ty si to představuješ, ale měl bys mít něco. Sedíte dvě hodiny na kafe, tak co dál? Já nevím. Já jsem si nemyslel, že se dostaneme tak daleko. <hý> What? proto neplánuj dopředu, protože to očekávání se splňuje málo kdy. <laughs> za třinácté <13. laughs> ne. nehodnoť schůzku po té schůzce. A to to by mě zajímalo, co si pod tím letím mám vyložit, protože za mě hodnoť. Jo. Nehodnoj tu zkoušku potom, protože ty stejně to budeš hodnotit tím, že buď to, to, prošlo všechno špatně, nebo se budeš uklidňovat, že to prošlo všechno skvěle a pak se budeš divit, proč například jeho reakce nebo její reakce je taková taková. Nehodnoj to. <tějí> Jasně, počkej si na hodnocení pro těžku. Mně se to moc líbilo, co ty? Na bobeček. Aha. No nějak to musíš zhodnotit, že jo, aby si jestli chceš nebo nechceš na druhý rande. Hej, halo. Ty neovlivníš to, jakým způsobem dokážeš danýho člověka zaujmout, daný člověk si udělá na tebe svůj... To teda dokážu ovlivnit. To teda dokážu hodně ovlivnit, jestli zaujmu nebo nezaujmu člověka. Tak jo, začátek byl skvělý, začátek byl skvělý a na koncu už chábrujeme a jedem. ...nazor a to ty kolikrát nemůžeš ovlivnit, proto nehodnoť schůzku. Doslova bys svým jednáním, svým vyjadřováním, svým přístupem, svou orientací, svýma znalostma, svým pozitivním naladěním dokážeš neskutečně ovlivnit lidi kolem sebe. Dokážeš to. Zase další bod, blbost. A hodnotu tu schůzku. Ty musíš vědět, jestli chceš žít na další rande, nebo nechceš žít na další rande. A no, já v životě zažil rande, když jsem se přesně v půlce sebral, hodil jsem stovku na stůl a šel jsem do prdele. Zažil jsem rande s, mojí manželkou, kdy jsem, jsem, věděl, že se s ní chci vidět znovu. Jasně, že to hodnoť. Ty musíš vědět, co chceš, takže to musíš hodnotit. Doslova do písmena. Ty nemůžeš jen tak ovlivnit názor toho druhého. Ach, právě, že můžu právě že můžu. A pevně doufám, že ten názor toho druhého jsem dokázal na mou osobu, názor na mou osobu jsem dokázal ovlivnit velmi pozitivně. Právě svým mluvením, jednáním a přístupem. Bum. Další bod špatně. Za 14. neber si špatný konec chůzky osobně. Jo, asi jo. To, že se někdy setkáš z ne, je normální, Patří to k tomuto tématu, patří to celkově k životu a proto brát si osobně, že tě někdo odmítnul nebo někomu z nebyl sympatický nebo sympatická, je hloupost. Zkrátka, daný člověk má nějaký svůj vkus, ty jsi mu zrovna nesedl nebo nesedla, nic se neděje. Mm, jako jo, ano, souhlasím, souhlasím, toto je bod prostě, hle, neklapne to, ten svět se asi nezboří. Jo, pro jedno, kvítí, slunce nesvítí, etc., i když já jsem vykládal, že to může být třeba zlomový rande, hned za začátku, když jsme se o tom bavili, uh, že by tě to nemělo vůbec vzít, že by tě to vůbec nemělo žádným způsobem seknout, že by to s tebou nemělo hnout, to bys byl psychopat. Bez citu, ano? Takže určitě bych bral, určitě bych bral v potaz to, že uh, to asi bude nepříjemný, rozhodně bych to nelámala, přes koleno, nehrotil a rozhodně bych nedělal cirkus. Prostě to přijmout, vyrovnat se s tím a pokračovat dál. To Jo Ale to neznamená, že to musíš mít bez citu úplně na háku. Někdo další na tebe čeká, někdo, komu budeš vyhovovat přesně takový nebo tak. Já to jsou takový hrozný, hrozný keci, jo, prostě. Mně se to dobře vykládá z pozice, že na toho člověka, který potkal tu s novou holku, si to je fakt happy. Sedm let vztahu, Culíme se, držíme se za ručičky a jsme prostě tak cukrinový, až to hezky není, jo. Ale, e, jak to říct, no, kdyby mě ta tehda odmítla, nic bych nenadělal. Určitě bych ji nelámal, nedrtil, určitě bych to nehrotil, jo, netlačil na pilu. Taková jakási. Proto, Neber si špatně slovo, ne. No a patnáctý bod, dámy a pánové, nechávám na vás schválně, co vy si myslíte, že na první schůzce by člověk neměl nikdy dělat. Já vám děkuji za slednutí videa. Já bych řekl, že na první schůzce by si nikdy neměl lhát. Nikdy. Obecně. Ani na první, ani na druhé, ani na třetí, ani na milionte, ani na jakékoliv schůzce bys neměl lhát a vymýšlet si. A za šestnácté, pokud chceš mít příjemnou, dobrou, pohodovou schůzku, buď sám sebou, neposlouchej takovýhle kanály. Tím nemyslím, že Alfa je kanál, tím myslím, že má kanál na YouTube. Takovýhle lidi, ani chábry, ani Alfy, ani lovce, neposlouchej, nefunguje to. Nefunguje to. Pokud nebudeš ty sám sebou, a neuděláš něco ty sám pro sebe, tak to prostě ani fungovat nemůže. Co to je udělat něco pro sebe? Naučit se mluvit, zvykat si na různé crazy situace, zkusit je vyhledávat, samozřejmě nepřekračovat svý meze. Nedostávat se zbytečně do stresových situací kvůli tomu, že si to vytrénuješ a podobně. Ale prostě buď sám sebou, ženská, která nebo chlap, kteří tě budou chtít, mít vedle sebe pozbytek života. Kosnou to, že jsi gigatrotl, ale je s tebou zábava. To je můj případ. Nikdy jsem žádný motivátor neposlouchal, neřešil. Motivace si řeším já tady sám v hlavě a úpravy svého chování a úpravy, svého fungování. To je ten nejdůležitější bod. Přijď za náma live na Twitch, si. Aktuálně tady máme jenom 60 lidí, to je hustý. To jsem moc rád, že to nikoho nenudí. A na YouTube dej odběr, like, sdílej tohleto video a čekni make coffee. Čus! A ono je taky jedna ráno, aha. Jo, dobrý, tak nic.